Zdravíčko, zdravíčko, právě teď posloucháš Radio Domek FM a dneska se podíváme na novou spolupráci Metro Boomina a 21 Savage. Vémola má doma divokou šelmu. Český producent Kyle Junior spolupracuje s YJM. Tento díl Newsyek ti prináša The Streets. Be part of it. Viděl jsi tady někde moje? Kámo, nemůže je celou dobu nikde najít. Hej. A tak mě slušej. No, kámo, nevím no. Jakože možná volit v nich můžeš, ale takhle na ňusky to můžu zajebat. Jedině já. Ráno jsem si udělal jídlo, řekl jsem si počuluju, podívám se, co je novýho a vidím, oh shit, Homer vydal nový podcast. A koho si tam pozval? Jamese Cole a má to koule. Šel s kamarádem, který pak skončil v léčebně, ještě když jsme byli mladí. A nemám na to nějak jako extra... Na našom webe si môžete prečítať recenziu na nový album od MGK'a alebo sa pozrieť na zoznam najlepších tenisiek za august 2020. 21 Savage vydal s Metro Boominem dlouho očekávaný projekt Savage Mode 2. Masakr, kámo, ja som tak dlouho čekal a dočkal som sa. Adlan vydal nový track Double Cup. My boy, prostějovský fella Indigo z Rychlých kluků, vydal nový videoklip s názvem Flip Phone a má to krásný videoklip, tak se na to podívej. NBA Youngboya zatkli za držanie drog a zbraní. Black Angelica vydala svoje první Black EP, na kterým je spousta zajímavých hostů a pilotní single z tohoto EPčka nese název Pinky, jsou tam Čičinky a Frajer Flex King s Luka Brasem. Vémola pridal na svoj Instagram fotku s malým levičatkom, respektíve levicou Elzou a napísal pod to, že ju vraj našiel pri kontajneri a že ju chce opäť vrátiť do svojho prirodzeného prostredia a ak viete ako na to, tak mu máte poradiť v jeho komentároch. Dorian a Gray vydali, pičo, nevydali nic, ale vydali sa na Slovensko. Což znamená, vole, že se stavili za ostěm na Evropa 2 Sunday Session, kde prostě udali společný podcast, pokecali a no však se podívejte a poslechněte. Je to taky ten slovenský talk. A to bylo jako zajímavý období, no. To jsme prostě, co jsme vydělali, tak jsme hned utratili za kraviny. Nový album vydal i YG a na tracku War Scars můžete počuť beat od našeho českého producenta Kyla Juniora, čo je obrovský úspěch. Mladý Morris dává všetkým ľuďom check a vydává nový klip s názvem Check a já mu posílám, nevím, check. Divoký můj gang, pokaždý co nikam jedem, YGMG rodina sleduje tu poverem. Momo a Radikál sa dostali do trendov s ich novým trackom Celý hud. Mám na to drb, aj keď ti piju krv, viem si povedať prr. UFO 361 vydal svůj nový projekt, který je opravdu beautiful, tak si ho poslechněte. Ego má vonku dlho očakávaný solový album Egotron a objavilo sa na ňom strašne moc hostí, napríklad Sima, Ben, Gleb, Samej, Rytmus a mnoho ďalších. Slovenský bratko Dr. Ramaj vydal nové EPčko a k nemu vydal i single s názvem Joey Exotic s krásnym videoklipem. Tečko z Dogma Family má vonku svoje prvé EPčko 1 plus 2 for free. Kámo, dobrý. Fú, se jako roztíkám. Takhle ten, představ si kostku cukrovou, kterou hodíš do čajíku a v tom čaji se tak jako... Forgenial, ty máš holku. No však jasné. No. Ale však... Hej... Dávejte lajku, odebírej, sdělejte to a běžte do piče.